A teď ho musíš podříznout. Nikdy, to já nemůžu. Chceš se zbavit démona? Chci, ale nemůžem skáknout do obchodu a koupit mraženýho. Ne, kde pak, vole, musí se obětovat krev. Tak jo, dobře. Tak jo. Jdeme na to. Počkat, momentík, musím se na to nějak připravit. Tak ty budeš srát mý starý do snídaně, jo? Tak ty chceš pochcat moji mámu? Fuj, a do ksichtu. Já si tě podám. Kde jsi tu svini sebral? U stredy na farmě? Ne, v kohoučím ringu. Jsi mrtvej pták. Tak co, bojíš se ty sráči? Nelíbí se ti to, co, Pipko? Tak jo, kousni, kousni! Dobře, já tě zabiju. Čum se, jak zabiju tvoje dítě. Kurva, co tam dělá? Tenhle kohout je magor. Jo! Dostal jsi ho, Melkome. Ano, natrhnul jsi mu prdel. Jo. Z tebe udělám kyblík KFC. Pozdravuj plukovníka. Kurva. Oproti tomu jsou Angry Birds hadr. Brácho, dokázal jsi to. Podle mě je dům očištěnej, teda ne čistej, ale démon už je fuč. Ale co s ním provede, Melkolme? No jasně, Černoch to neví. Dobrý, čo? Hele, na zdraví a čauží.